Čus lidi, já vás zdravím u dalšího videa, já jsem MinecraftPiuk Daty Studio a dneska si ukážeme top 5 záhady na YouTube. Jdeme do vyhledávače YouTube a píšeme doge meme. Vyhledat. A vidíte, změnily se nám barvy. Další je Další je, že půjdeme na tohle, najdeme si nějaký video. To je čtvrtý, číslo 4. Najdeme si nějaký jakýkoliv video, třeba já si tady podívám. Třeba na moje, to je jedno. Stopnu, nebudu si koukat na své video. A jdeme na URL a před i dáme dvě S, dáme Enter jako vyhledat a přesměruje nás to na saferom.net. Tady si můžete stáhnout video. Na moje jakýkoliv video stačí do URL adresy v horní části obrazovky, jak se píše adrese, napsat k tomu YouTube SS a vyhledávat to a pak kliknete. Download, tady si můžete vybrat, jakým to chcete, formátu. Číslo 3. Klávesové zkratky. Mkem, vypnete zvuk a zapnete, ale já teď musím dát play. Zapnete a vypnete zvuk. Káčkem video stopnete. Lkem video posunete dopředu. Ječkem ho zase posunete dozadu. Druhý, číslo 2, nebo 3, to je jedno, je use, force, look. Klikneme a vyhledáme. Poté se nám stane takováhle blbůstka, že nám bude všechno blbnout na YouTube, jakoby pohybovat se tyhle věcičky. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Můžete dát like. Pokud u mě nemáte odběr, tak odběr. Budu za to strašně rád. A za toto video se loučím a zatím čus.